Ahoj, já vás zdravím a dneska jsem tady s kámoškou, hrajeme Speeddraft. Jo, a dneska bude takové zajímavé, že a Alice se moc nedaří, takže uvidíme, co skočí na jaké cestě. Pojďme. Je to Počítač. Já momentálně hraju na počítači, takže pro mě to bude docela lehké. A co kreslíš? Počítač mám. Jo, ale co kreslíš? Můj počítač. Tam je to téma. Počítač. Musíš se učit. Tak jo, a budeme se dávat 5 hvězdiček. Jo. Ani jeden, co? Já udělám zelený počítač. Tak já jdu vybarvit. Ježiš, to je málo dlouhé. Tak. Rozhodně já vyhraju. No já. Pokud fandíte mě nebo Elu, napište like, jestli fandíte mě, anebo odběr, jestli fandíte kámošce. Tak dejte like. A mě to furt vyhazuje ze hry, protože nechci jít dole, protože nechci, aby možnačka se tam proč říkáme, aby to napsal ten komentář, Jo. Aha, to už nestihnu, tak já to také. Já to nestihnu. Já udělal teprve obrazovku. A já to vůbec nestihnu, já to dělám. Já to nestihnu. Já to nestihnu taky, ale takže to teď nestihne tohle tohle teď nepočítejte, mě to furt vyházlo. Takže ale když teď fandíte, já jsem si tady. Když fandíte. No tak asi... Ach jo, to bude vypadat hrozně. To se mi nelíbí moc. Jednu hvězdičku. Jedna hvězda. Co tohle je? Tomu nedávám nic. Nic, ale jakože nic. Jo, takže... Jo, takže tohle je moje. To se mi vůbec nepovedlo. To je tvoje? Ne, já jsem to nestihla. Koho je tohle? Jedna hvězda. Počkat, tak to je. To je tvoje, dobře. Dávám 5. Jo, jim. Jo, takže ty jsi třetí. Napište do komentářů. Aha, Elicha. Komu fandíte mě nebo když máte Elichu odběr, tak Je koule. Čau koule. Jdeme jí dát na fotbalové hřiště.
Ne, nestihnem. Co to je? Na letišti. Na letišti? Jo. Přečti si to je na letišti. To bude docela lehké. Kámo, mi to furt vyhazuje. Já za to nemůžu. Pardon, to je můj brácha. Pardon, to je můj brácha, jo? On je ještě malý. Takže to dělá takové zvuky. Jo, takže tady normálně vidím 4krát, že kámoška se joinla do serveru 4krát. A mně se to teď stane, že jsou si tam na milionkrát. Co teďka udělám? Nevím. Vím. Už vím. Já vím. Plně se mi to tam nevezlo. A to asi nějak dodělat nestihnu. Nevím, jak udělám momentálně. Ale já doufám, že to je docela dobré. Já doufám, že aspoň někomu z vás, kdo se na tohle video kouká, tak se mu to líbí. Že jo? Jo. Já doufám, že mě fandíte mě. To je jedno, kdo vyhraje. Ne, já to nestihnu. Tak ten nápis se mi úplně nepodařil, ale v pohodě. I don't know. Nic, já to dám. Počkat, je to vážně na letišti? Ale to vypadá docela jako letadlo, ne? Vypadá to docela jako letadlo, ne? Jejda. Jo. Co to? Dám 5. Mě vždycky to rychle Zase si dám 3. Aspoň, že jsem 4. a ne poslední. Jedu na fotbal. Co to je? Aha, free coiny. To jsem nevěděl. Aha. Co to je? Aha, 25 coinů.
Jdeme hrát fotbal. Tak nic. Jak já co? Ne, liška ne. Já to neumím. Jo. Já říkám, že to neumím. Tak liščíkovek. Jak jestli mi jako brácha už. Bez myší vám garantuju, že se já nevím ještě k tomu, jak moc vypadá ta liška. Takže jaká jsem pomalu jak brácha. A pokud se vám bude nejhezky líbit liška, dejte like. Yeah. Teď já se už směju i tomu mojemu portrétu. To vypadá hrozně. To skoro vypadá... Když už to tak dávno dopadlo. To bylo lepší. To se zděšíš, jak uvidíš to moje. To se úplně zděšíš. Je hrozné. Moje jsou hezčí než Eleko. Já to skláněj na kreslaj. Já to skláněj na kreslaj. Abych věděl, že to jde dole. Co? Jo. Ne. To je moje rádko. To byla jiná rádka. Já ji nechci znát, já to vůbec nejsem já. To je tvoje? Ne. Moje bylo předtím. Jo, šťastně. To není moje. Co tohle je? Jo. Jo, dejte. Kolikátej jsem já? Schválně. Poslední. Já jsem poslední. Já
To bylo jasné. Tak, Eli, a tohle asi je poslední kolo, že jo? No jo. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr, abyste mohli vidět víc videí Eli a se mnou. Tak ahoj! Čau.